Na Staroměstském náměstí pokračují práce na zajištění a budoucím zpřístupnění ve sklepení, které je součástí volnočasového areálu. Nyní je nutné rozvést vzduchotechniku a nakonec instalovat multimédia a herní prvky. My jsme tam měli trošku komplikace při výstuze, řeknu, stropu, kde se zjistilo, že ta technika, která byla navržena projektantem, není úplně tak ta ideální pro tu horninu, která tam je. Z toho důvodu se to malinko zdrželo. Teď máme potvrzeno už z ROPu, to znamená z regionálního operačního programu, že nám uznají i tu změnu v tom projektu, takže teď je to před dokončením tím, že se tam ty prostory už upravují uvnitř, řeknu, vybavují, elektroinstalace se tam dělá, podlej se tam dělají. Já jsem to byl navštívit minulý týden a musím říct, že to bude prostor, který si myslím, že bude velmi zajímavý. Celá stavba má skončit do konce května s tím, že největší práci představovalo stavebně konstrukční řešení a zabezpečení podzemního prostoru. Mladoboleslaváci budou mít i v létě možnost zabruslit si pod širým nebem. Umělá plocha vznikla vedle koupaliště. Tak to je nápad, se kterým přišla Městská společnost sportovní a rekreační areály, to znamená provozovatel i koupaliště jako takového, což je městská společnost, která je 100% vlastněná městem, s tím, že mají možnost zajistit právě toto letní kluziště. My jsme to podpořili, protože si myslím, že to je další atrakce, o kterou bude doplněno to koupaliště, a ono bruslit v plavkách, si myslím, že bude pro některé lidi zajímavý. Stejně jako v jiných městech, také v Mladé Boleslavi je možné mít přehled o plánovaných akcích. To vše díky chytrému telefonu a aplikaci, kterou je možné získat. Přišli jsme s nápadem, že bychom kulturní pořady a akce, a nejenom teda naší společnosti, ale všech těch významných subjektů, kteří se podílejí na kulturním životě v městě Mladá Boleslav, že bychom je dostali přes aplikace do chytrých telefonů a iPadu. Aplikace už byla spuštěna a bude publikována na všech tištěných materiálech. Jednoduše stačí načíst kód. Zatím tedy funguje na platformě iPhone a firma předpokládá a teda bude ji rozvíjet i pro Windows. Aplikace se sama aktualizuje vždy po připojení k internetu. Poté je možné číst o jednotlivých akcích také offline.